Zdravíčko! Tak, dneska se vydáváme za jedním dobrodružstvím. Vlastně ani nevíme, co nás čeká. Pozval nás místní pán k sobě domů a chce nám asi ukázat, jak se tu žije, jak se tu vaří a tak dále. My jedeme s Tobíčkem na skútru a jede s náma i Pája na jednokolce. Tak jo, tak my vyrážíme. Tak jsme ready? Ty taky, Pájo? Super. Takhle to vypadá u něj. Takový rodinný domek. Ano. Tak jdeme. Tak jsme dojeli do cíle a pán nás tady teď pohostí kafíčkem, vodičkou a uvidíme, co nás čeká dál. Je to takový překvapení. Cesta jsem byla docela divoká, protože včera byl brutální déšť, takže všechno bylo zahrnutý hlínou, tak jsem se bála, že uklouzneme, ale dojeli jsme v pořádku. Tak jsme jim přivezli nějakou dobrůdku, viď? Není moc nadšené. Asi chtěli jiný Kinder vajíčko, to známe. Nah, itu aja programnya untuk saat ini. Okay. Terima kasih. Takže my jsme nerozuměli nic, ale my si to přeložíme, my nejsme blbí. Tak jo, jdeme na to. Let's go. Let's go to drink coffee. Okay. Už jsme se dozvěděli, co nás čeká. Teď se půjdeme podívat na nějaký krásný vyhlídky tady. Pak se půjdeme podívat, jak se vyrábí místní palmový víno. A perlička na závěr. Uvaříme si v oběd, takže se moc těším, jsem fakt zvědavá. Pán je hrozně milej. Má tady takový domeček, teď bohužel tím, jak je tady deštná sezóna, tak se mu to celý zbortilo. Dělá tady spoustu věcí, věnuje se tady té vesnici, učí tady děti angličtinu, má vlastní školičku tady, všechno dělá zadarmo, učí je vařit, pomáhá jim i tím, co tady vydělá jako guide, tak je pak dotuje. Je to takový místní anděl. Tobík si sám vybral, že pojede se strejdou. Tady je Luca. A jedeme. První zastávka naší exkurze je u domu Neomanova kamaráda, kde stojí obří, zatím nedokončená socha Ogo Ogo. Na svátek Nejpy, což je balijský nový rok, se tato socha rituálně pálí, aby očistila Bali od negativní energie. Že tohle je taková ženská práce, takže to bude zkoušet Luca. V další části naší exkurze jsem si vyzkoušela něco opravdu tradičního. Canang. Malé obětiny, které na Bali vidíte doslova všude. Balijci je každý den pečlivě vyrábějí z palmových listů, květin a dalších přírodních materiálů. Slouží jako poděkování bohům, ale zároveň mají za úkol udržovat harmonii mezi lidmi, přírodou a duchy. Na první pohled je to drobnost, ale pro Balijce je to důležitý rituál, který provádějí s naprostou pravidelností a úctou. Takže když jsem dostala možnost si jednu obětinu vyrobit sama, říkala jsem si, to přece nemůže být tak složité. No, ukázalo se, že to chce opravdu pevné ruce a hlavně trpělivost. Palmové listy se musí správně nastříhat, ohnout do tvaru mističky a upevnit. Čekala jsem, že se používá nějaká speciální technika a pak přišla na řadu sešívačka. Upřímně mě to docela pobavilo. Představovala jsem si, že to budu pečlivě svazovat tenkými vlákny nebo nějakou přírodní metodou a oni to prostě cvaknou sešivačkou a hotovo. Ale proč ne? Funguje to a navíc to ušetří spoustu času. A nakonec se do hotové mističky vkládají květiny. A tady už nejde jen o estetiku. Každá barva má svůj význam. Červená představuje boha Brahmu, žlutá boha Mahadevu a bílá symbolizuje Višnu. Květiny se vkládají v určitém pořadí, aby vyjadřovaly správnou energii a byly skutečnou obětí pro bohy. I když moje obětina nevypadala tak dokonale jako ty, které vyrábějí místní ženy, byl to skvělý zážitek. Celý ten proces má v sobě zvláštní klid, jako by člověk na chvíli zapomněl na všechno kolem. Možná i proto Balijci dělají tyto obětiny každý den, nejen kvůli bohům, ale i kvůli sobě.
A to je jiná verze, nebo to je? Ne, to je stejná, akorát se mi to nepovedlo. Česká Jo, verze. oni se tam dávají ještě tyhle ty výzdoby. Další zastávka. Tradiční balijské ubytování pro turisty. Je jednoduché, skromné, ale naprosto autentické. Žádný luxus, ale pokud chcete zažít skutečné Bali, tohle je přesně ono. Tak a takhle jenom nakoukneme do kuchyně. Tak co, vařili byste tady? A ty jsi co? Ty jsi večeře? Vzali nás na jejich zahrádku, která vypadala jako exotický supermarket. Už od vstupu nás obklopovala vůně čerstvých rostlin a ovoce. Rostla tu například marakuja, vanilka, avokádo, káva, kakao, zázvor a spousta dalších plodin, u kterých jsem ani netušila, co přesně jsou. Každý kousek půdy tu má svůj účel. Všechno, co tu vidíme, místní nejen pěstují, ale i využívají v kuchyni na léčbu nebo k rituálům. Pro mě to byl úplně jiný svět. Místo regálu v obchodě prostě sáhnete na strom a máte čerstvé ovoce přímo ze zdroje. Už se přemysťujeme z tohohle místečka, byli jsme se podívat, jak to vypadá tady v místním ubytování pro turisty, dali jsme si čaj s passion fruit a zkusila jsem si vytvořit obětinky, které tady jsou na každém metru snad. Pán nás teď vzal na nádherný místo, kde je ohromný výhled, tamhle je moře, krásné hory, já vám to musím ukázat z druhé strany, ať to vidíte pořádně. Než jsme to stihli pořádně zaznamenat, všechno pohltila mlha. Naštěstí i to má své kouzlo. Záběry z drona s tou tajemnou atmosférou vypadají skoro magicky. Tobi, řekni apa kabar. Apa kabar? Baik-baik. Baik. Jdu se tady podívat, Tobíček nám zmizel. A oni tady jsou takovýhle krásného bazénu. Vesničani si vybudovali takovýhle krásný bazén. Tak pořádně jim to vyčistí, no to mají tady teda fakt pěkný. Ježiš, to je bomba. Oni nemají v čem bydlet, ale mají tady luxusní bazén. Dojeli jsme sem. Další zastávkou byla malá balijská farmička, kde jsme mohli nahlédnout do jejich tradiční kuchyně. Nebyl to žádný moderní sporák, ale kamenná kuchyně, kde se vaří přímo na dřevěném ohni. A místo mixéru na omáčky a koření se tu používá klasicky hmoždíř. Celé to působilo jako návrat v čase. Jednoduché, ale naprosto autentické. Mají tady takovýhle krásný kravičky. No, nemají moc prostoru teda. Jsou takový na blátě, ale podívejte, ty jsou nádherné. Ahoj. Pak jsme se šli podívat na cukrovou palmu, která je tady nepostradatelná. Právě z její mízy se vyrábí tradiční nápoj tuak, fermentované palmové víno, které místní často popíjejí při různých slavnostech i běžných setkání. A nejen to, z plodů této palmy se destiluje silnější alkohol, pálenka jménem arak, která je na Bali stejně tak oblíbená jako tuak. Co budeme dělat teď, Tobi? Utřít nudle chceš. A teď budeme vařit. Tak, kafičko. This is coffee? Ya, that's good. Ať se něco naučí. Ano. Yes. Do you like sugar, daddy? Yeah, Sugar daddy? Společně s Niomanem jsme se pustili do přípravy žlutého sambalu. Tradiční balijské omáčky, která se neobejde bez hmoždíře. Všechno se tu drtí ručně, žádné mixéry. Základem je česnek, cibule, galangal, zázvor a kurkuma, které spolu s dalšími vonavými ingrediencemi vytvoří dokonalou pastu plnou chutí a neskutečných vůní. Mezitím Niomanův kamarád připravoval smažené tofu, jednoduché, ale křupavé a skvělé jako příloha nebo hlavní jídlo. Během toho, co jsme vařili, si Tobík pochutnával na červené kukuřici. Je dobré. Delicious. Delicious? Tady
Tady se připravuje kuřecí saté. Takhle pěkně na ty tyčky. A já tady testuje hřebíčkovou cigaretu. A je fakt dobrá, ne? Úplně slaboučka. Slabounký, to je čmout. To je jak elektronka. Voní to hezky. A ještě jsme tady dostali tuak. To je pálenka z místní palmy. No pálenka vlastně, to z něj rovnou teče z toho stromu. A To už je hotový, to víte, že tady z toho barelu 5litrovýho, který stojí 70 korun. 50 000, takže 70-80 korun. Takže dodnes jsme byli abstinenti. Už to máme co pít. Mezi tím, co se tady takhle připravuje, tohleto dokonalé jídlo, na který se neuvěřitelně těším, protože to voní, když bych vám to mohla ukázat, jak to voní, to je nesmysl. Tak, Tobík se začlenil mezi místní dětičky. Dětičky si tady krásně hrajou a babička tady na ně dohlíží nebo medituje. A takhle to bydlí. Takovej jednoduchý příbyteček s plechovou střechou a žije tu celá rodina. Tobík tam dole s náma nechce trávit čas. Chce ho trávit tady ve svém obydlí, takže mu nesu tady kuřecí saté a schválně, co mi na něj řekne. Tak na, Tobí. Spadl ti barák. Jo, tak šup, ochutnej to. To je kuřátko a koření. Co na to říkáš? Je to dobrý? Je to hot Co to je? sauce. Hot sauce? To není hot sauce, je to spicy? Trošku pálivý? Ne? Ne. Ne. Tak tady máš ještě 2. Dobrou chuť. Prostírání, jo, talířky pěkně s papírem, tak to má být. Tady máme sos, kuřátka, tempeh, tofu, další kuřátka a pončičku. Mňam. Chceš to tam taky dát? Dej mi to tam taky. Tak. Máme tam všechno teda? Máme tam asi Takhle to všechno. vypadá teda. A teď ukáž, jak to chutná. Počkej, já si tam dám ještě tohle. Jo, taky mi tam dej. Už toho moc není, pane, jo. Blbý. Kam to chceš? To je z toho moždíře, dej to na tu rejži. Tak, Tak. Jo. tak a ukáž, ochutnej to. It's heaven. Heaven, jo. My už jsme po jídle, jsem strašně předpadá, bylo to dokonalý. A teď tady my děti od našeho pana průvodce, tohle vesnicí, nevím, kudy šly ty dětičky, jestli tudy nebo ještě nič, tak si odvedli Tobíčka tady, jo, tady dále školka, napis, odvedli na hřiště, budou si to pěkně hrát, tak já se jdu podívat, jaký to tady mají pěkný ve školce, jo. Taková maličkatá školička. Tak a mají tady takovýhle. Mají tady houpačku. Co to máš za botičky, Tobí? Tak, Tobík už nosí žabky. Tak to je hustý. Ty máš flip-flops. Super. Aha. Já jsem tě uklidila, aby na ně nepršelo. Je to hrozně hezký. Ty lidi jsou tady strašně milí. Jako já chápu, že chtějí nebo hledají každou příležitost ukázat to tady turistům, aby jim z toho něco káplo. Ale není to takový to draví, jako je třeba ve spoustě zemí, kde vás obtěžují na každém rohu, ale přesně je to vidět, že to dělají s láskou, že to dělají rádi a ukážou vám věci, za který jste prostě jako vděční. Nekoupíte si někde nějaký košíček nebo nějakou kravinu, ale máte jako takovýhle brutální zážitek. A je to fakt hezký. A člověk si váží toho, co má, protože
někdy na to zapomíná. Let's go. Let's go. Toby, pojď. Rychle do sebe nafotruj tu rejži a jedem. Nenechávej jim tady nic. Tady pojď. Rejži se prej tady nesmí nechat. Tady s kámošem se s váma rozloučíme. Nás čeká pomalu cesta zpátky. Počasí se nám poměrně zhoršilo a za chvíli se nám asi začne i stmívat. Trošku jsme tady strávili nějakou dobu. Uteklo to a bylo to super. Super. Moc jsme si to užili a jako tenhle pán, to je bomba. To fakt jako doporučuji každému. A tady toho pejska, ten se jmenuje Blacky. Seznám se tady s divákama. Blacky. On se trošku stydí ještě. No, ale my jsme si to moc užili. A vy se můžete těšit na nějaké naše další dobrodružství. Tak jo, mějte se krásně a ahoj.